Když už jsme tady zmínili Kmeny, knížku, která vyšla před 2 lety, což je vlastně takovým, řekněme, průvodcem nebo taková encyklopedie různých současných subkultur, tak právě teď je v tisku a těsně před vlastně vyplutím z tiskáren knížka Kmeny 0, což vlastně je knížka, která by měla mapovat subkultury předrevoluční. Ano. My tady k tomu máme pár fotografických ukázek, na který bychom se mohli podívat a řekněme vlastně během promítání těch fotek jednak třeba nějaký komentáře aktuální k těm fotkám, který uvidíme, taky vlastně způsob, jak jste se k tomu dostávali, protože, jak už jsem zmínil na začátku, oba jsme stejně staří, ty subkultury předrevoluční jsme vnímali opravdu jenom z doslechu nebo třeba přes naše rodiče a tak dál, tak jakým způsobem bylo těžký vlastně tu dobu pochopit a vůbec ty subkultury nějak zasvěceně popsat. Tady vidíme zřejmě nudisty. Nudisti, no. To je vtipný, že tady zrovna mě se stalo u tady té knihy, která tady leží, ten fatální moment, kdy to někomu přineseš a on tím listuje a řekne dobrý, a kde jsou nudisti? A já jsem si řekl, sakra, ty vole, kde jsou nudisti, opravdu. Jako, nudisti jsou tady, že? A nudisti jsou tady, teď jsem to dohnal, ale už i u téhle knihy se mi stalo bohužel to, že ještě s tím nikdo ani nelistoval a listoval tím PDFkem a řekl, kde jsou Vontové. No, a já jsem řekl, ty vole, kde jsou Vontové, sakra, no. A stihli jste ty Vonty? Nestihli, ty samozřejmě. Vole, no. Takže každá ta kniha má nějakou svoji dírku, jako která chybí. Tohle jsou pankáči samozřejmě přibližně rok 81, což jako je neskutečně, že tyhle kluci byly takovýhle rebelové v té době. A tam se to zase prolíná třeba s depešákama? Ne, to se moc neprolíná s depešákama, tohle. Tohle jsou prostě pankeři a to, maximálně se to prolíná s novou vlnou, alternativou a dejme tomu ze skejtem. Tenhle člověk, který je napravo, je naprosto vtipný, že my jsme shromáždili asi 3000 fotek z toho období. Bylo to neskutečný úsilí a pokud ses na začátku ptal... Ze všech teda těch komunit. Ze všech těch komunit. A pokud ses na začátku ptal, jak těžký to bylo, tak to bylo neskutečně těžký. Stálo mi to hodně energie, neskutečné množství srazů, volání, mailů. A na rok se ze mě stal takový jako sociální manažer předrevolučních subkultur. Ale je důležitý si uvědomit, že každá ta fotka je často vytrpěná tím, že jsem si k tomu musel poslechnout 200 různých příhod a sedět s tím člověkem u té krabice těch fotek. A teď, no tady je důležitý, že tahle bunda se poprvé objevila v Praze a teď jako fakt to byly hodiny a hodiny. To je tahle teda, jo? Není, tahle... Tady má zase jinou historii, kterou tady nemá smysl vyprávět, abych zase neunavoval. Ale zdáší, já o tom nepochybuji. Ale bylo to také hodně jako zajímavý a detektivní a nakonec jsem ji získal. Nechci teda jenom opravdu být tím mladíkem, který za tebou přijde, až tobě bude 70 a všechno tohle, co jsi vyslechl, budeš mít tendenci někomu předat. Ne, já budu člověk, který naopak doufám, až budu starý, jak budu držet hubu. Doufám, To mám obavu, že se asi nestane, ale budu tě samozřejmě v tomto projektu jako podporovat. Pojďme dál teda, jestli teda... Já jsem tam neuzavřel, ještě můžu teda zpátky. Jo, tak zpátky. Ten člověk napravo, v totální zkratce, je člověk, který na nás vyskočil v minimálně 5 dalších subkulturách, že stojí v davu támhlen, drží skate, poguje na nějakém alternativním koncertě. Tam byl i svazák pravděpodobně. Ne, to tam nemáme, ale prostě... To byl člověk, který byl neskutečně jako aktivní. A o koho jde teda, ať už to máme konkrétně? Peterka, jmenuje se Peterka. Jmenuje se Peterka. A je to naprostá legenda prostě. Je to člověk, který byl u všeho. Naprosto nechápu, podle mě nikdy nespal a nikdy nebyl doma. Ale byl všude, viděl všechny koncerty, jezdil na všem, podle mě snad i na motorkách a vůbec nevím. Ale jako to je člověk, který podle mě nikdy nepřišel domů. To je můj názor. To je možný. Já ještě než posunem ten obrázek dál, tak bych chtěl upozornit tady na jeho opasek, což je vlastně šňůra ze švihadla, takže se objeví i v těch Vontech. Na to bych chtěl jenom v budoucnu. Takže jenom pozor na Peterku. Takže pojďme dál. Tak, co je tohle za partu? Tohle jsou taky pankeři. Opět uprostřed náš kolega. Pravděpodobně jel z alternativního koncertu, vystoupil z vlaku, vyfotil se s pankáčema a šel na depešácký sraz. A mezi tím samozřejmě ve stínadlech ještě jako hodně věška v kleci, ale je to zajímavý, no, to je skutečně, a toho jste vypátrali, že byste s nimi měli jako i rozhovor? Nemáme s ním rozhovor, ale to je člověk, který se do dneška pohybuje a v současné době... Pořád teda ještě bez návštěvy domácnosti, jo? Pravděpodobně ještě stále nepřišel domů.
A v dnešní době třeba hraje v klipu Monkey Business, výborným, kde jsou vlastně starý záběry těch pankáčů, tady z těch fotek. A ten klip spočívá v tom, že ty starý pankeři vlastně, dneska už jsou to ty fotrové, který mají nějaký zaměstnání a rodiny, jdou na hrad ukradnout korunovační klenoty, ty ukradnou roztavě a vylejou si z nich ty anarchistický áčka na krk. Mm-hmm. Takže tam je možný ho vidět v dnešní době. Tak. Tady to je další strašně zajímavá fotka, kterou musím říct, že jsem naprosto šťastný, že jsem získal tady pro tu knihu, protože je to setkání dvou naprostých bláznů a takových městských figurek. My jsme ji zařadili do kapitoly Underground, přestože je velmi těžce zařaditelná. A je to rok 1985 a nalevo je Egon Bondy a napravo je svatý Vincent. Já nevím, jestli někomu říká jméno svatý Vincent, ale člověk, který ví, kdo je svatý Vincent, tak naprosto nechápe, že tyhle dva lidi se vůbec mohli znát. A je to ještě období, kdy Vincent byl ve formě, protože on pak samozřejmě přišel nějak o nohu a dneska sedí ve vozejku někde na Výtoně a pokřikuje z okna na ženský, jako starý chlap. Ale z těchto fotek jsem šťastný, mám jich několik a mám z nich jako velkou radost. Tak pojďme další. Tohle máme tam i vexláky samozřejmě. No tak to tady podle té Ameriky teda musíme říct, že teda to nebyly běžný vozy. A co by si zároveň řekl, ale podle toho bahna těch kozaček, jo? To je, to je pro mě zase jako tvrdý Rumunsko 80. let. To je výborný, jak se snaží hrát na ten západ. V té době, to je samozřejmě fotka z filmu Bonnie a Clyde Víta Olmera. Ano, předávání videa. Je to předávání videa pravděpodobně, který v té době stálo třeba 20 tisíc, jo. Což bylo třeba 6 platů. V roce 86 v Havířově bylo jedno jediné video. Věřím tomu. Tam jsme chodili všichni samozřejmě se na to koukat a film s Rambem tam byl jako přetočen tolikrát, že v podstatě nebylo možné rozlišit na tom obrazu vůbec nic. Nicméně tady teda to je fotka z filmu, která teda není realitou, ale je to fikce. To znamená, to proto ty auta vlastně neodpovídají možná úplně ale jo, skutečnosti. Ono je zajímavé, že ten film byl natáčený ve spolupráci opravdu s tou vexláckou scénou. A do dneška ty vexláci ten film vzývají nějakým způsobem. Oni mají pocit, že to je ta jejich jako kronika v podstatě. Proto já jsem do té knížky použil fotky z toho filmu a musím říct, že to byla nejtěžší komunita v tom sehnat nějaký fotky, protože ty samozřejmě ty lidi se za první nefotili. Což je s podivem, protože tam technika byla běžná. Technika byla běžná a za druhý dneska všichni ti řeknou, já jsem ochotný ti říct ty storky, ale fotky ti nedám, i kdybych je měl. Tohle jsou depešáci. Co pak? Nepoznáváš, myslíš, že to má být ta skupina, nebo co? Ne, je to v pořádku. Ne, jsou to depešáci. Naprosto neuvěřitelná věc pro mě. Hledám Peterku, víš jenom. Jo, takhle, jasně, chybí. To je kapitola, kterou jsem si sám napsal, protože depešáky mám velmi rád a lákalo mě dostudovat tu komunitu jako do dna. Je strašně zajímavá, protože v té době ty lidi, přestože vypadali relativně ordinárně, jako z dnešního pohledu, takhle vypadají lidi v dnešním klubu úplně normálně, že jo? Tak v té době oni byli braní jako za pankáče v podstatě a prej uráželi lidi na ulici nebo v tramvaji, je lidi uráželi, že by se měli domů převlíknout nebo že až to uvidí táta a tak dál a tak dál. A neuvěřitelný na tom je, že ta komunita je iniciovaná jedním jediným koncertem, který tady proběh v roce 88. Ano, který nahradil koncert Falka, který nepřijel. To je jinak. Aha. Já to mám teda informaci z časopisu Melodie z tohoto roku, tak možná to bylo trošku všechno jinak. Falko je trošku sidealizovaný, byl to někdo jiný, teď se nespomenu na to jméno, všechno to píšu v té kapitole. Skutečně Pragu koncert, odřekli jim nějaký koncert, místo toho dostali depešáky, oni už to teda vzali a strhla se tady naprostá mánie, bylo prostě asi 300 tisíc žádostí o lístek, kam se mohlo dostat jenom asi 15 tisíc lidí, ty, kteří tam byli. Tak to založilo vlastně tu strašně silnou komunitu depešáků, protože už tehdy sice tam přišli lidi v černém, ale vlastně nevěděli pořádně, na co jdou některý z nich. Tady to je teda fotka před koncertem v tom roce 88, čili tohle už jsou ty ortodoxní depešáci, ale je pravda, že po tom koncertě tady nastal obrovský boom toho depešáckého hnutí, všude po Praze byly napsaný sprejem DM, že jo, a všude po menších městech byly ty... Stebalci si myslí, že to je německá marka, že jo? Je to možný. A prostě stala se z nich strašně silná komunita, takže
pro mě bylo opět strašně jako skvělý si tu kapitolu jako napsat a zjistit všechno. My tady v té nové knize máme hackery, což je zajímavá prostě digitální kybernetická komunita, čili jsme chtěli mít lidi, kteří se motali kolem počítačů i v tomhle období. Tady to je samozřejmě fotka z instalace sálového počítače EC1033, což je, dalo by se říct, režimní trošku záležitost, ale zrovna u téhle komunity bylo velmi těžké sehnat ty neoficiální fotky těch domácích baslířských jako dílen, kterých se převážně týká ten text. Což je mimochodem komunita, která se jmenuje Radioamatéři, ze kterých se etablovali potom tihleti maniaci. Je vidět, že máš taky docela zajímavý znalosti, to je dobrý. Ano, přesně tak. Já sám jsem patřil mezi trampy spojaře. Takže my jsme samozřejmě poslouchali Svobodnou Evropu tam, ale mě by zajímalo, kde byl tenhle ten počítač nainstalovaný a vlastně jakou měl funkci? K čemu sloužil? Samozřejmě... Kde přesně byl, je to napsaný v popisku, já teďko nevím. Byl pravděpodobně v Praze? Není to úplně pravda, hodně silná komunita byla z Brna a hodně fotek jsme dostali z Brna, čili je možný, že je v Brně, ale opravdu bych teďko kecal. A je zajímavý, že nám ty lidi opravdu potvrdili, že naše telefony v kapse mají větší paměť a větší výpočetní kapacitu než tenhle sálový počítač. Čili to je prostě ještě období děrovaných štítků, a pamětí, který měli prostě 10 mega, bylo to několik skříní. Tady to, samozřejmě tam máme opět ty motorkáře. Skvělý je vidět, že před revolucí tady se někdo proháněl na stroji tady toho typu. Vypadá to jak z filmu Modrá Electra Glide. Je to neuvěřitelný, jak se sem ten stroj vůbec dostal. Je to vtipný. Buď je varianta, že tady zůstal po válce, protože hodně z těch motorek, který tady toho amerického ražení zůstaly, tak tady zůstalo prostě po Američanech. Mm-hmm. A nebo si to ty lidi skutečně prostě vyrobili v garáži tyč po tyči. Mm-hmm. Což podle mě není tenhle případ, ale těch variant takzvaných dragsterů třeba, jo? Mm-hmm. Čili motory, které jsou dělané prostě na velký zrychlení a tak jako dalších silničních úprav, tak všechno to jsou prostě svařené věci z trubek v garáži. Ty lidi se mezi sebou vyměňovali informace, jak to dělat. A byli to vlastně neskuteční pionýři. V podstatě modeláři. Dalo by se tak říct. Což je další komunita, která mě zajímá, jestli je tam zahrnutá? Není. Byla ve výběru, stejně jako různí sběratelé a tak dále. Jako těch komunit je neuvěřitelné množství. Ono by se dalo udělat těch knih 10. Jo. Ale my prostě jsme to museli zúžit na 25. Nakonec se nám to podařilo a vybrali jsme jenom podle pocitu ty, který jsme měli pocit, že teda by měli nějaký smysl. Další pankáči, to je jako silná, pro mě strašně zajímavá komunita, ale nemá smysl k tomu asi cokoliv dá říkat. Až na to, že ty lidi mám pocit vypadají skvěle a že dneska spousta punkerů se snaží vypadat nějak takhle podobně. Zajímavý je, že v tomhle období ty lidi si ty věci vyráběli často sami. Mnoho z toho je opravdu ušitý, což je neuvěřitelný, že ať to byly fotbaloví chuligáni, nebo punkáči, nebo metalisti, nebo ty motorkáři, tak často sehnali třeba jenom tu kůži a babička jim to prostě ušila, tu bundu. Nebo věřím, že i ten leopardí tady trikot nebo co to je, tak že prostě to jsou věci, které jsou ušitý. Cvočky si vyráběli, stahováky, metalisti, stahováky s hřebíkama, všechno vyrobený ručně. Jo. Dneska člověk jde do obchodu, koupí si to, ale toho ducha to má polovičního. Čili vlastně proto všechny dneska ty komunity a proto i jsem dělal já tu knihu, mají tendenci vzpomínat na tyhle dřevní doby, který mají pocit, že jsou ty pravý, že to je, k tomu se vztahují všechny, že jo. A říkají, tohle je to ono, že jo. A ono, skutečně tohle je to ono. To jsou ty skuteční pankáči, který za to, že takhle vypadali, dostávali neustále do držky, neustále někde někdo perzekuoval, vyhazovali je ze škol, nikde je nevzali. No a ještě navíc musí být hrozně zruční, aby si všechno v podstatě vyrobili. A samozřejmě museli být neskutečně šikovní, takže tohle je skutečně to ono a fakt doporučuju si tu knížku přečíst, protože pro mě to byl neskutečně jako výlet opět do nového světa informací. Hmm. František Storm, naprosto kultovní postava české metalové scény při natáčení Dema Masterzhammer v roce 86 nebo 87. Dneska jeden z nejzásadnějších typografů, člověk, který vlastně udělal spoustu zajímavých fontů, který kolem sebe vídáme. A vlastně ta komunita typografická, grafická po revoluční vůbec nevěděla, že on byl vlastně slavný metalista. A do dneška skupina Masterzhammer je ve světě braná jako naprosto fatální kult. Mm-hmm. A je to z toho důvodu, že to demo natočili v roce
87, což se povedlo jenom několika jiným skupinám na západu. Čili oni patří do té první generace. A tohle je naprosto raritní fotka z natáčení toho dema. Kulturisti, museli jsme je tam mít, už jenom z toho nadšení, že máme v téhle knize, tak samozřejmě tahle komunita je zajímavá v tom, že taky si vlastně ty veškeré své posilovny svařovaly prostě někde v garáži a vyráběli si to sami. Tady to je sice člověk, který se jmenuje Stach, což je jeden z naprosto zásadních českých jako reprezentantů v kulturistice, čili tohle už je trošku jiný level. To je někde z mistrovství světa, tuším v Mexiku. Ale ty lidi prostě většinou jako žili po garážích a po sklepech a tam v těch železárnách po domácku vyráběných prostě dřeli. A ta kapitola se jmenuje Tělíčkáři za socíku, což mě hrozně baví, protože oni si říkali, že jsou tělíčkáři. Jeli ty tělíčka, že? Tak to je výborný. Tělíčka mají skvělý, pojďme k dalším. Tělíčka mají moc hezký, no. Tady to je naprosto překvapivě jedna z nejsilnějších komunit, která existovala, to jsou scifisti. Lidi, kteří jeli kolem scify. Tady to je ze setkání Parkon, oni dělali miliony různých konů, Minikon, Readercon, Parkon, Tatracon a tak dál. To všechno jsem byl nucený se jakoby naučit. A je to opravdu jako obrovsky silná komunita. To scify tady četlo neuvěřitelné množství lidí. Scházeli se, měli svý fanziny, svý srazy, svůj slovník, měli svý plesy, kde se převlíkali vlastně za ty různý postavy, čili nám to navazuje na ten cosplay, který máme v téhle knize. A tak nějak doufám, že se ty komunity v těch knihách jako zrcadly. Další trampové, moc hezký, myslím. Ano. Úplně romantická, romantický zákoutí. Ano, řekl bych dokonce na Americe. Přesně tak. Pojďme k dalšímu. Tady to je zajímavý, máme tady v té... Je něco mezi folklorem a vlastně těžkým průmyslem. To jsem vybral prostě záměrně, tuhle fotku, protože mě fascinuje prostě. Tady v té knize máme chuligány, ultras, čili tvrdý jádra fotbalových klubů. Tady se ta komunita jmenuje Vlajkonoši, což je prostě výborné, že v té době se jim říkalo Vlajkonoši. A tady to je konkrétně fanoušek Plzně. Škoda Plzeň a opět se tam dočteme, že tyhle drezy jim skutečně prostě šily ty babičky, že jo. Spartanům pletly ty šály babičky a mámy. Všechno si to vyráběli, vymýšleli, jak udělat ty kombinézy různý, že to šívali z jedné strany z montérkový a z druhé strany z doktorských vest, čili měli ty půlený a tak dále. Je to neskutečně zajímavá kapitola. A samozřejmě, kdo z vás zná film Proč, který je naprosto legendární, o skutečně reálné příhodě, kdy fanouškové Sparty naprosto rozebrali za jízdy jeden vlak, znásilnili tam průvočí, vyházeli věci z oken a tak dál a do Prahy přijel jenom takový schořelý torzo toho vlaku, tak tam máme rozhovor s tím člověkem, který v tom vlaku skutečně jel a ten tam říká tu pravdu. Fotbal byla jenom záminka. Nás zajímala ta rebelie, ježdění, chlastání, ženský, bordel prostě. A o tom je ta komunita těch vlajkonošů a tohle jsou ty lidi. Je důležitý a to jsem rád, že tohle to říkáš vlastně v těchto těch akcích a komunitách některých samozřejmě jít trochu vlastně za ten povrch, který z dnešního hlediska může být pro nás atraktivní právě touhletou rukodělností. Nicméně v situaci, kdyby se neměla idealizovat ta pravá příčina a to jsou vlastně častokrát velice šílený věci, které právě třeba zachycuje ten film. Nás vlastně hrozně zajímalo ty lidi donutit říct tu pravdu o té věci. Že jako jsem apeloval na všechny ty autory i sám na ty lidi, s kterými jsem stýkal, ať to neidealizují, ať řeknou prostě ty věci natvrdo, jak byly, protože to má jedinou historickou hodnotu pro mě. Protože nostalgie častokrát v tomhletom bývá na závadu a je to přesně častokrát tak. Jeden z důvodů, proč se tak vzývá skvělé žití za totality, které přesně samozřejmě jako je už naprosto obroušeno od té podstaty té nesvobody, řekněme. Pojďme k dalšímu. Další vlajkonoši. Další vlajkonoši plzeňácký ožralý. Prostě zároveň je skvělý tady vidět toho člověka, který je mix metalu a punku, že ono se to prostě všechno prolínalo. Taky dneska vlastně, takhle kdyby někdo chodil, tak se všichni řeknou, jo, to je fakt člověk, který má vychytanou image. A přitom to je fotka taky třeba z roku 87. Pojďme dál. Další scifisti, myslím si, že není nutný nějak komentovat. Skupina prostě nerdů naprostej. A myslím, že se sešli v prostředí, kterým bylo takový jako útulný. Ale ta komunita je kouzelná a musím říct, že je mi neskutečně sympatická. To je láska až za hrob, nadšenectví, sbírání informací.
ten člověk nalevo, to je vlastně archivář té komunity, který mě zaved do svého sklepa, kde jsem zjistil, že dvě plné sklepní místnosti jsou naarchivované všechny fanziny, letáky, plagáty, výstřižky z novin a tak dále a tak dále. A všechno je to po roce prostě zaarchivované. Takže ty to mají všechno v pořádku a útulně srovnaný. Tohle je ten obal, jo? Takže takhle ta knížka bude vypadat, je to fotka Máníček. Když to takhle srovnáme, tak ono tam samozřejmě určitá podobnost je. Určitá podobnost tam je, no. Tak ta kniha má o 230 stran víc, čili už je to jako neskutečná bychle. I tak jsme museli jednu kapitolu bohužel vyhodit, což jsou sběratelé desek, je mi to strašně líto. A museli jsme spoustu materiálu vyhodit, krátit texty, vyhodit fotky. Prostě jsme se nějak moc jako vyhrotili a toho materiálu jsme získali až moc. Ale každopádně na obálce jsou Máničky z roku 67, což je taková jako, to je prvopočátek vlastně těch českých subkultur, podobně jako trampové. To je jedna z těch opravdu prvních stylizovaných subkultur, která vlastně měla nějaký svůj jako vnitřní oheň a sdílela nějaký jako podobné hodnoty a slovník a vizuální komunikaci a tak dále. Tak ty Máničky, to je vlastně první jako skutečný vzdor vůči té mase, tý, kulturní mase, že měli tendenci jako se vymezit, být jiný, vypadat jinak a mluvit jinak a scházet se na jiných místech a dělat jiné věci. Já ti děkuju za představení knížky Kmeny nula, která teda pravděpodobně před Vánocema bude v nákladu, který pravděpodobně vůbec nepokryje poptávku. Asi ne, no. Doporučuju, budeme spouštět předobjednávky. Prostě tak ten projekt je tak strašně drahý, že jsme měli opět jenom na vytištěný 4000 kusů, což je víc než původně. Předtím jsme poprvé tiskli jenom 1500. Čili ta šance to koupit před Vánocema rozhodně bude a 12. prosince je křest v Meat Factory, všechny vás zvu samozřejmě, tam bude poprvé šance si tu knížku koupit, nebo je možný si ji pojistit před objednávkou na bigboss.cz, čili kdo má zájem, tak doporučuji to udělat.